Konec roku se blíží a je pro nás čas pomalu uzavřít výběr našich nejlepších her roku. Pokud se chcete také zúčastnit komunitního výběru těch nejlepších her roku a pokud na to Gelu nezapomněl, podívejte se do popisku. Nicméně, bez dalšího zdržování, tady je top našich nejlepších her roku. Sponzorem Indiana je CZC.cz, dvojka na online trhu s elektronikou, která nabízí kompletní výbavičku pro gamery. Třeba tenhle parádní kousek. CZC.cz. Doom 2016 byl bez pochyby comeback roku. Značka povstala z popela a dokázala nám, že Doomguy umí pekelné zmetky masakrovat stejně dobře jako před lety. Dlouho jsme čekali na pokračování tohoto restartu série a pak konečně přišel Doom Eternal, který byl větší a lepší. Zkrátka pořádně pekelná jízda. Ve hře jsme si dosyta užili skákání, šplhání, střílení, stříkající krve smíšené s opojnou vůní benzínu z motorovky, létajících střev i hlav. To vše za doprovodu výtečné hudby metalového barda Mika Gordona. Tohle byl Doom, jak se patří, a to se vší pompou. Je na čase zase vzít do ruky brokovnici a nasadit si helmu. Rip and tear until it's done. Občas je potřeba to vzít trochu pomalu. Ghost of Tsushima nabídlo úžasnou grafiku, skvělou hratelnost a příběh, který nebudete chtít jenom tak proskákat. Jste spojeni s přírodou a světem kolem vás. Máte jenom svoji zbraň a čest, kterou vám nikdo nemůže vzít. Je potřeba, abyste byli rychlí, hbití a především musíte věřit svým schopnostem a zabít každého, kdo se vám postaví do cesty. Někteří z nás vyrůstali s Crashem, a tak když po více než 20 letech přišlo pořádné pokračování, nevytáhnul jsem pár dní paty z domu. Tento díl přináší zpět naprosto vše, co na Crashovi milujeme. Bláznivé skákání, sbírání ovoce, potrhlé boss fighty a pořádnou obtížnost. A aby toho nebylo málo, kromě Crashe a Koko jsme dostali možnost zahrát si za další 3 postavy s unikátními schopnostmi. No zkrátka jde o napěchovanou nostalgickou bombu, kterou jsem si nemohl nechat ujít. Virtuální realita je sice stále v plenkách, ale už se objevuje řada titulů, které vás u ní dokáží udržet a konkurovat velkým hrám. Jedna věc především je jistá. Letošní rok jsme viděli ve vývoji VR her další pořádný skok. A to v momentě, kdy se Valve rozhodlo po 13 letech vydat nové Half-Life. Half-Life Alyx je totiž téměř dokonalým znázorněním toho, čeho je virtuální realita schopná, a v očích mnoha i mých jde o jednu z nejlepších her letošního roku. I v porovnání s těmi normálními. Proč? Upřímně na to lépe zodpoví třeba naše recenze, ale ta atmosféra, ta hratelnost, ten příběh. Kdybyste tohle hráli klasicky na počítači, byli byste uchváceni. Teď si to představte v prostředí virtuální reality, kde nehrajete za Alyx Vance, ale kde jste Alyx Vance. Je mi jasné, že Factorio jste v tomhle redakčním výběru asi nečekali, ale já jsem si nemohl nechat ujít příležitost tento skvost českého studia Vube Software neuvést. Ačkoliv jsme hru mohli hrát v předběžném přístupu již od roku 2016, tak oficiální výstup z Early Accessu v rámci verze 1.0 proběhl až v srpnu tohoto roku. A o co ve hře jde? Ztroskotáte na neznámé planetě a chcete vypustit raketu. Jenže na ní potřebujete součástky, ale ty potřebují jiné součástky a ty zase jiné suroviny. Cílem hry je automatizace, a to v takovém rozsahu, který jinde jenom tak nezažijete. Factorio je extrémně návyková hra, ve které začnete naprosto s ničím a najednou máte obří automatickou továrnu a jsou 4 ráno o 2 dny později. But that's the thing about the Rangers. Spustošené zbytky Koloráda v nejnovějších Wasteland rozhodně nejsou pro každého, ale svým způsobem jsem si právě tento postapokalyptický svět jednoduše zamiloval. Tahový souboj je zábavný, postavy skvělé a příběh, o kterém rozhodujete převážně vy, krásně chytlavý. Všechno navíc doplňuje pěkná nálož z prostých slov a místy až morbidní humor, který do krajiny výborně zapadá. Zkrátka RPG, které dělá všechno dobře. Jo, a málem bych zapomněl na soundtrack, ten mi hraje v hlavě ještě doteď. My elves! You blew up my fucking elves!
Pokračování The Last of Us nabídlo pohled do postapokalyptické budoucnosti plné bolesti, strachu a snahy o přežití. Zpracování světa, grafika, hudba a zvuky byly perfektní a stejně tak i soubojový systém a i části s plížením. Vaši nepřátelé budou odporní, avšak často i ličtí, snažící se pouze přežít, stejně jako vy. Často tak budete sice cítit nenávist, avšak někdy i pochopení pro ty, co se vás snaží zabít, stejně jako vy je. Svět totiž není vždy jednoduchý, není vždy černý nebo bílý. A stejně tak je tomu i zde. Vybrat nejlepší hru není nikdy snadné. Já se vydám proti proudu a jako fanoušek simulátorů volím offroad simulaci SnowRunner. Není to hra pro každého, to je pravda. Avšak mnozí z nás se nemohou nabažit ježdění terénem, kterému by se většina raději vyhnula. Nastupte za volant a dostaňte se do cíle, ať to stojí, co to stojí. Projet bahnem není problém, přes sníh se také dostanete. Občas tomu ale budete muset trochu pomoci. Vaše auto nevydrží úplně všechno a tak nemůžete doufat v to, že v jednom budete držet nohu na plynu a pojedete krásně dopředu. To v žádném případě. Budete zapadat konstantně, ale vy to nakonec stejně zvládnete. Že jo? Přeci jenom tam někdo ten náklad dostat musí. Cyberpunk 2077 je naprosto úžasná hra se skvělým vzhledem, nevídaně komplexním otevřeným světem, nezapomenutelnými postavami, kvalitním dubbingem, příběhem a... Wow, no počkej, všechny ty bugy, glitche a špatná optimalizace, však podle některých ta hra sotva funguje. Hele randome, bugy se dají vždycky vyřešit. Cyberpunk má kvalitní herní design a hlavně o to jde. CD Projekt Red tyhle menší problémy určitě opraví. Navíc i navzdory nim jsem nahrál 40 hodin za 5 dní a teď to hraju po druhý. No, jakoby jo, no, na tom jsme se podobně. Jakože nic lepšího jsme snad ani dostat nemohli. No a ani jsme zatím nemluvili o těch skvělých vedlejších questech, které působí jako kdyby byly hlavní, nebo o super RPG prvcích. A i to střílení je fajn. Říkejte si o Cyberpunku 2077, co chcete, ale nám se to prostě líbí. A tak jsme si ho jako hru roku zvolili rovnou 2. Protože se o Cyberpunk popralo v redakci více lidí, rozhodl jsem se odstoupit a doporučit za tento rok ještě úplně jinou hru. Pokud nehledáte hardcore hratelnost, ale upřednostňujete před akčními sekvencemi spíše míru milovnou love story, pak je Haven přímo pro vás. V této hře se ocitnete v roli dvou uprchlíků před apiéry, doslova lidskou sektou, která se snaží spojovat milostný život lidí jen na základě dat velkého počítače. Vše se změní ale v okamžiku, kdy se do sebe zamilují Yu a Kay, kteří mají předdefinované úplně jiné partnery. A tak se spolu rozhodnou utéct a začít nový život na cizí planetě. Budou to mít jednoduché? Rozhodně ne. Mají se ale rádi? To rozhodně ano. Herní koncept je spojením Journey a japonské Persony. Hra se zaměřuje více na romantický vztah a jejich spojení je v skutku napínavou, ale zároveň relaxační záležitostí až do samotného konce. Může srdce vyhrát nad racionálně uvažující statistikou doporučení? Ověřit si to můžete dokonce v kooperaci mezi sebou, buď s kamarádem, nebo ještě lépe s přítelem či přítelkyní. Třeba při hraní přijdete na zodpovězení docela náročných vztahových otázek formou hry. Nebo ještě lépe zjistíte, v jaké harmonii spolu jste. Čekal někdo z vás Animal Crossing? Ne. Noita je vcelku malá indie hra, která zasáhla mé bytové srdíčko a nabídla mi plně zničitelný pixelový svět, ve kterém kouzlíte a snažíte se dostat co nejdále to půjde. Hledáte hůlky a kouzla, díky kterým se pokaždé dostanete o kousek dál. Ale tohle je pořádně těžká hra, u které se čeká, že do ní vložíte desítky hodin, abyste se naučili, jak všechno funguje a dokázali jste porazit i ty nejtěžší nepřátele. Rozhodně to není pro každého, ale tohle je pořádná zábava. Ori and the Will of the Wisps je fantastické pokračování prvního Oriho. Oproti předchůdci hru posouvá ve spoustě ohledech, což se díky vysoce nastavené laťce může zdát téměř nemožné. Každý kousek této hry je dechberoucí a budete se kochat tím, co vám nabídne. Ať už po vizuální či hudební stránce. Pokud máte rádi Metroidvanie plné výzev, nebo se chcete vydat na emocionální horskou dráhu, druhý díl Oriho je úžasná hra, která vám nabídne mnoho hodin čisté krásy a zábavy. Yeah.
Když jsem jako malý poprvé hrál Final Fantasy 7, říkal jsem si, jak úžasně ta hra vypadá. Ty časy jsou ale už dávno pryč. Dnes jsou naše možnosti, co se hratelnosti a grafiky týče, úplně jinde. A tak si často říkáme, jak by taková hra z minulosti vypadala, kdyby měla být vydaná dnes. A tohle je správná odpověď. Final Fantasy 7 Remake dělá všechno správně. A tak vám ukápne slzička nostalgie, zatímco i vaše moderní já si bude říkat, že tohle je vážně kvalitní hra. Ano, není to úplně to samé, co dříve. Příběh byl osekán a pozměněn, soubojový systém je úplně jiný a občas se to zdá skoro jako úplně jiná hra. Ale nikdy nebudete mít pocit, že je tam něco změněno zbytečně. Jo a Tifa a Erid, no zkrátka tohle chcete. Tohle je hra od tvůrců, které znáte, pokud se zajímáte o indie scénu. Pokud vám něco říká hra Bastion, nebo třeba i další tituly od studia Supergiant Games, budete se cítit jako doma. Protože Hades prostě dýchá tím specifickým stylem, co se grafiky i hratelnosti týče. Celkově to vypadá vážně skvěle, všechno je nádherně kreslené, zvukový doprovod zní úžasně a nebudete se nikdy nudit. Ujmete se role Zagrea, syna Háda, a už teď nejspíš víte, že se budete hodně potýkat s postavami z řecké mytologie. A je tomu přesně tak. Všechny tyto postavy si okamžitě oblíbíte a možná se i něco málo naučíte. Vrý je velký fanoušek hororu a proto asi není překvapením, že za letošní rok nejvíce ocenila třetí díl série Amnesia s názvem Rebirth. V kůži Tazi Trianon havarujete uprostřed alžírské pouště a putováním skrz temné jeskyně, opuštěné domy i záhadné cizí světy budete pomalu zjišťovat, co se s vámi a zbytkem vaší výpravy vlastně stalo. Hrůzná monstra a extra děsivé příběhové zvraty dělají tuhle hru jedním z klenotů roku 2020. My doufáme, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, budeme rádi, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další Top 5.